Takže ahoj všichni, já jsem Elinka a vítám vás u svého dalšího videa. Tohle video taky vlastně bude o The Simsu, bude to takové spíše povídací video a dneska jsem se koukala na nějaké ty novinky na The Simsu, tam vlastně chodím skoro každý den, včera jsem nebyla a včera zrovna přidali nějakých 8 věcí, na které se úplně nejvíc těšíme v rozšíření The Sims 4 život ve městě. A všimla jsem si, že přidali mapku, samozřejmě máte těch 8 věcí, a všimla jsem si, že přidali mapku, interaktivní mapu Sunmachina. A je to vlastně celkem dost super, protože tady si můžete, máte centrum, trh, skoření, bodní čtvrt, umělecká čtvrt, s Machinou Meadows, nevím, proč mi to neukazuje celé. A můžete si tady podívat, co je v které části, plus ty byty, tam jsou aspoň nějaké ty fotky z těch bytů, jak jsem si říkala, že jestli to nevíte, tak na to vám můžu dělat video, můžeme se na to podívat společně. A kterou čtvrtí začneme? Jinak upřímně doufám, že přesně takhle to nebude vypadat, je to tady napsané, že to neodráží skutečnou podobu hry a doufám, že teda to bude vypadat úplně jinak, protože tohle se mi nelíbí. Vůbec, já jsem nějak strašný kritik, je problém, aby se mi něco zalíbilo, ale tohle je fakt hnus, hodně velký hnus, takže doufám, že tam to bude nějaké hezčí, protože tohle je až moc kreslené a až moc blé. Takže čím začneme? Začneme tady od toho, s tím trh kořením pojedeme, ať to máme od začátku. Máte napsané, co v té části vlastně bude. Bude tam festival s kořením, se tam bude odehrávat. Máte tady vždycky napsané její hodnocení, takže byste věděli, co očekávat, nebo takhle, jak by co oni vytvořili ty simíky. Což možná tam budete moct psát hodnocení i vy potom, když budete v nějakých sociálních médiích. Tam jsou nějaké vozíky s jídlem, to je asi místo, kde si můžete kupovat zase jídlo. Tak máte ji ohvězdičkované vlastně, jak jsou dobří, nejlepší mexické jídlo ve městě třeba. Je tam basketbalové hřiště, to se celkem těším, až si budu moct zahrát basketbal, takže vždycky máte pár fotek nahoře, jenom 3 hvězdičky. Chtěli byste někdy někomu předvést svoje svaly, ale v posledním nikdo jiný nebyl, já taky. Děje se mi to pořád. Toto basketbalové hřiště na to rozkořením je ale fajn a umožňuje mi předvést moje schopnosti. Předám, že tady možná můžou být i nějaké ty turnaje nebo tak, to by bylo fajn. Čtvrt trhovců s kořením mě vždy inspiruje. Nikdo se nebojí projevit. Ta socha pouliční hudebníci nástěnné maby dechují to plivy doušky. Že festival na bleším trhu. Takže já už tady bude ten bleší trh vždycky. Mám nějaký pobalý internet, vůbec mi to nechce najíždět. Sněžitka, na ty se hodně těším. A to je další věc, na kterou se těším, že můžete jít a prodávat vlastně svoje obrazy někde na tom bleším trhu a celkově tam to vlastně vidíte, jak tady ten nabytek, že když si chcete koupit nějaký ten levnější nabytek do vašeho bytu a nemáte peníze, tak můžete si jít tady kupovat. To se mi taky hodně líbilo, protože je to také to nejlevnější zařízení bytu, že když to třeba pouliční umělec a nemáte moc peněz. Jenom jsem tady někoho viděl, jak smluvala lepší cenu na gauči. Jak nedůstojné, už jsem se tam nikdy nevrátil. A třeba je dobré, že konečně místo byste dali 200 simul, tak zaplatíte 150, abyste si koupili nějaký vtipný gaučík. Musím přiznat, že chodím na vlaší trh smlouvat a handrkovat se. Co dodat, prostě mě to baví. Měla jsem tam našeho velice nadaného mladého umělce, který prodával výrobky ze dřeva a čerstvou zeleninu. Geniální kombinace, geniální. Tak, potom tady jsou Pepperovi byty. Na jenom 2 hvězdičky, žádám, že to bude asi to nejlevnější bydlení, které tomu bude to asi v té části, jestli si také to začínající. Tady máte pár fotek vždycky. Já jsem takové ty nic moc fotečky, co vám moc neřeknou o tom bytě. A bude to malinký byt, bude mít asi jenom jednu ložnici, to tady není napsané. A hodnocení. Možná, že nejsem objektivní, ale Pepperovi byt nabízí velice kvalitní byty základní úrovně, ve kterých v žádném případě nejsou krysy. Takže mám radost, že mám dost peněz, abych tam nikdy nemusel vkročit. Což je jsem hrozné historky, mám z nich husí kůži. Doporučováno pro začínající biology, takže evidentně tam bude hodně, hodně, hodně těho hmyzu a myší a všeho možného. Potom tady jsou jasmínové apartmány, ty mají už 5 hvězdiček. Budou vypadat o dost líp, vlastně je tam jedna ložnice, koupelka,
Dokonce v té ložnici mají dětský pokoj, jestli vidím dobře. A zase spojené obyvák s kuchyní. Strašně si jak je to spojené, protože to je taky ten americký styl a to je prostě něco, co se mi hodně líbí. Hezké, malebné a pohodlné, to jistě, ale nic pro mě. Ta všude píše nějaké špatné recenze, byla i tam a říká, že je ráda, že má dost peněz. Jasmínové apartmány opravují už celé roky. Ta stařenka je pořád ještě kus hezké budovy. Nádherná stavba, klasická, vážně kvalitní práce. Tady jinak máte, jak ten domeček vypadá. Doufám, že už to bude dát chodit aspoň v té jedné části normálně, protože už mi nevadí, když chci jít za někým na návštěvu a zase čekám, až mi to najde, když je to v stejné části. Takže doufám, že aspoň tohle zlepšili. Co tady uzurčivé vody, karaoke bar. Ten vypadá pěkně. Je dobré, že děcka budou konečně moct zpívat karaoke, nebo celkově, že se budou moct zúčastnit nějakých takových věcí, že budete tam mít bar zase. Zajímalo by mě, když člověk nemá koupený dodatek, jdeme se najíst, tak jestli tam budou nějaké restaurace v tom městě a jestli ten člověk bude moct používat. To je opravdu něco, co mě zajímá, protože já mám ten dodatek a co také by mě naštvalo, kdyby tam ty restaurace nebyly, protože si tam chci přece zajít najíst, ne? Takže, jaké tady máme recenze? Miluji karaoke, ostatní bary jsou pro mě trochu moc elegantní, no, byl karaoke bar na nábřeží působí mnohem útulněji. Znáte, jestli vynikajícího večera, zajděte se najíst na festival koření, uvolněte získanou energii v karaoke baru, pak si zajděte do přístavu chytat ryby při měsíčním světle. Že tady někdy budeme moc chytat i ryby, protože tady byla rybička. Tady u toho tuším, takže tady možná budeme moc chytat. Starý solný dům. Aha, takže to je celý domeček, takže konečně někdy, kdy člověk nebude moc být jakby v bytě nebo něco takového tam přidali, hezký výhled, ten se mi líbí. A co tady máme? Tady máme dětský pokoj, koupelnu, ložnici, úplně obrovskou ložnici, ty jo, dole obyvák. Aha, myslím si, že tohle by bylo perfektní místo pro více lidí, třeba tady psali, že je to vlastně předělané skladiště, je vynikající pro obyvatele se stylem a vizí a navíc ještě ze čtvrtí Turovců a koření jdete do toho. Myslím si, že tohle by bylo perfektní místo pro nějaké takové ty umělce a jak oni tam psali, že si můžete vybrat dům, kde budete bydlet se spolubydlícími, že doufám, že to bude tak, že hrajete jednoho simíka a ti ostatní spolubydlící jsou jakby automaticky za ně hrajou, že tam s nima bydlíte, ale neovládáte je. To by bylo hodně dobré, to by se mi líbilo, kdyby to takhle šlo. A zase ta bába, co všechno kritizuje. Pokouším se přemluvit svého účetního, abychom koupili starý solný dům a získem jej zase prodali. Klasika, co jiného může říct ta babka. No, babka. Nevím, jestli bude nějaká podnikatelka. Tady bych chtěl bydlet. Ne, že ne. Hned vedle hřiště a ty vozíky se senzačním jídlem. Blaho. Tak, to bylo vlastně první ten trh s kořením. To bych se chtěla podívat do té na prvo umělecká čtvrt. Oh, tak to se mi bude líbit, to bude něco pro mě. Tam bych chtěla bydlet. Umělecké centrum, Kasbabova galerie. Psali, že vlastně ta galerie, že ji převzali z San Franciska. Upřímně byla jsem v San Francisku, ale tu galerii si nějak nepamatuju. Že jsme nikde tadyhle nebyli, čehož lituju, ale tak co už. A šup, další fotka. Internet. Takže jako je to typické, fakt jako vypadá krásně zvenku ta galerie. Hodnocení. Páni, po navštěvě tohoto místa jsem celá zkulturněná, nikdy jsem neviděla tak nádherné umění. Umění, fuj, to není žádné umění, když to vidím, stiska se mi pod bak, když se malíři nechali inspirovat jazzem. A bacha, zase tady je baba, která všechno kritizuje. Musím říci, že krásou umělecké čtvrtí dodává jistou eleganci, kterou člověk nevidí na ulici. Často dokonce mi nevadí ani vozíky s jídlem. Když napsal normální, komentář nebo hodnocení prakticky. A tady první krok, hezké šaty, možná něco na marocký styl. Druhý krok, návštěva Kaskaborské galerie s přáteli. Třetí krok, najít talentovaného hudebníka a poslouchat. To je pěkné. To je pěkné hodnocení. Takže potom tady máme náměstí, to je vlastně taky místo, kde můžete prodávat. Kde můžete prodávat, můžete tvořit takové ty, jak to říct, malby na zemi, nebo teda pěkně. Takže tady můžete prodávat své věci a hodnocení. Já prostě žeru umění a tady jsou to hrozně, tady jsou hrozné spousty. Prostě si úplně všechno fotím, pane bože.
Hrozně se mi líbí, že umělecká čtvrť podporuje veřejné umění. Vždycky vezmu pár podobně založených kamarádů a společně malujeme. To se mi líbí, na to se tak těším. A tady jsou tři byty. Myslím si, že jo, asi v každé části budou vždycky tři byty, což je super, protože jinak, kdyby byly po jednom bytu nebo takhle, tak by to bylo málo a i tak asi člověk za chvíli bude takový přehlcený, že už nebude vědět, co. Že to je možná pořád málo, protože je celkem škoda, že v celém tom baráku je jenom jeden byt, který může být obydlený. A hádám, že to je zrovna tady tenhle, protože jako jediný nemá bílé okna. Takže Hakimova budova. To zní po čínsky, nebo jak to říct, a hezká lampa. Hezká malba na stěně. Jsi slyšela, tak tady žijí po stěně. Myslím, že ta malba tady nádherný výhled, protože tenhle byt byl, tuším, i v traileru, nebo jak to nazvat. A tady dokonce ukázané, jak vypadá ten byt, to bývá u málo kterých, takhle přesně vyfocená, by asi vás měli pořád čím překvapit. Takže tady je pokoj, koupelna, kuchyň, obyvák, ložnice malinka a nějaká ta pracovna, nebo co to bude. Má 4 hvězdičky, což je celkem dobré a hodnocení. Hakimova budova je prostě moje srdcovka. Když se řekne Hakim, vybaví se mi domov. Jasně, zní to přehnaně, ale myslím to vážně. Tady můžete vychovat děti. Možná si na to budete muset našetřit, ale bydlení v Hakimově budově v umělecké čtvrti je skutečný zážitek. To je super. A zase paní, která všechno kritizuje. Uch, tady je nájemné tak nízké, že bychom mohli být za sousedy obyčejné lidi. Ne, děkuji. Ani za nic. Tady někdo píše, že se člověk musí našetřit, aby tam mohl bydlet a pro ně to je příliš levné. Střešní byt u fontány. To bude tady ten malinký, když tam budeme mít. Je, to vypadá dobře, to se mi líbí. A je nevybavený, myslím, že dobře. Aha, takže ten tady má jenom kuchyňku, záchod a jinak nic, ale ten vypadá pěkně, ten byt. Takové studio, protože všechno dokupy, to se mi líbí. Aha, tady má postel. Tyjo, tak to je ale obrovské, asi taková postýlka, to je. Další úžasný byt v úžasné čtvrtí, když se tady udělá volné místo, byli byste blázni, kdybyste zaváhali. Na můj vkus je to trochu nobl, ale v umělecké čtvrtí je spousta bytů, co se mi líbí více. Je to otázka vkusu. Spousta bytů, jsou tam 3. Vám, že budu. Páni, jak si může někdo dovolit bydlet tady za nástupní plat? Chvíli potrvá, než to našetříte, ale musí se tam žít na úžasně. Vám, že to teda u těch bytů bude tak, že se platí nájem, že neplatíte, že si nekoupíte ten byt, ale že platíte třeba týdenní nájem, protože už tak teďka v tom Dusimsu 4, u toho Dusimsu 4 je to tak, že vlastně máte tolik peněz, abyste si koupili hezký domeček, nebo postavili už hezký domeček a hezky si ho vybavili. Když to jak ještě byla Dusims 1, Dusims 2, tak si pamatuju, že jsem udělala pomalu 4 stěny, rozdělila jsem koupelnu, dala si jen také ty základní věci, ještě ty nejvíc šít věci, když to tak řeknu, a musela jsem fakt na všechno šetřit. Když to teďka v Dusimsu 4 si už byl jen krásný domeček za normální peníze. Což je celkem škoda, protože člověka to rychleji přestane bavit. Studina Medina. Vypadá pěkně ten domeček, ano, že to zase bude někde nahoře, ten byt. Má zase 5 hvězdiček. Neukazuje nic moc fotky. Tyž hodnocení, když si dávno, když jsem ještě tvořila, byla studia Medina ohništěm inovativních a avantgardních myšlenek. Kdo ví, za to pořád platí. A bacha, zase ta baba. Přiznám, že když jsem si myslela, že se mohu stát umělcem, než mě lákali v nady kapitalismu, jsem pár let bydlela ve studiích Medinách. Milí lidé, dobrá kanalizace, elektrické rozvody, domácí doporučuje. Není to špatné, ale možná trochu stísněné. Když tady chcete bydlet ve dvou a máte 2 obrovské skříně. Festival humor a žerty. Žádám, že každý festival bude mít vždycky asi svoji část, kde se bude odehrávat. Nevím, jestli jste viděli upoutávku, tak festival humor a žerty, tak to tam jsou rozděleny na ty 2 skupinky. Ti jedni si dělají prdel z těch druhých. A tak je celkem zajímavé, jako,
Všehodnocní máte rádi žertíky, bobo, na festival humor a žerty jejich plný. Je fajn být v blízkosti lidí, kteří mi prostě rozumí. Víte, lidi si praví vtipy, prostě je to fajn. Že to by byla umělecká čtvrt, tam se celkem budu těšit, ale teda nevím, jestli bych tam chtěla být v nějakém tom bytě, nějak by to naoslovilo, s kterým mě to oslovilo více. Takže modní čtvrt. Vozíky s jídlem, taková ta klasika. Mají čtyři hvězdičky. Brácho, ty hotdogy tady jsou vážně hustý, ty mi v puse neštíkají. A i na okamžik nevěřím, že jsou ty hamburgery ze 100% prvotřídního masa, ale za ty ceny by měly být. Málo, když člověk může spolehnout na to, že to bude z prvotřídního masa, že? Geekko, na to se celkem těším, bude nějaký, kdy budete hrát ty hry a takové ty blbosti. Mimoni! To by taky napsala. Kacha, jednou jsem tam šla, zapsala se do soutěže ve videohrách a všichni říkali, no jasně, děláš si srandu. A já to vyhrála. Jo, takhle budu taky. Festival lásky se bude odehrát v modní čtvrtí. Když navštívím festival lásky, cítím se jak ryba ve vodě. Úplně se mi rozbuší srdce. Hledem se tam člověk možná bude moct udělat i svatbu. Když na ní psali, že svatba bude v tom jejich parku. Všichni jsou samé mladé pary, co se neustále cicmají. Kdo si myslí, že jsou? Mějte úctu ke starším. Tady nevidím. Asi by to nenajelo, nebo nevím, proč nevidím. Tak, tady jsou zase tři byty další. Všichni mají po pěti hvězdičkách, to bylo nějaké pěkné. Takže máme tady další byt, cenový veršek, ten má pět hvězdiček. Takže v tom modní čtvrtí. Tak se tu cicmají čuňáci dva. Taky prosklený domeček hezky a hodnocení cenová je. A moment, už mi najelo konečně i. Hlám, že to bude teda asi dvoupatrový byt, protože tady je kuchyň, obyvák, nebo tady bude možná ložnice, a v tom případě to je asi schodby, že to teda nebude dvoupatrové. Nevím právě, jestli ty schody jsou uvnitř nebo nejsou. Myslím si, že to bude ještě o patro nahoru. A teda další fotka tu není, tak nevím. Znova je můj domov, mám tady přátela a je to na dohled od všech mých oblíbených míst v San Majšinu. Mohu udělat pár kroků a zaspívat si spolu s v karaoke baru dokonalé. Senva nemá jen hezké jméno, zkusil jsem podívat z okna, vyhledy dechberoucí. To věřím, že tam bude pěkné. Takže to Randyho věž. To je, ježižo, to je ten byt, kde si můžete udělat vlastní vršek, ježiš, jak se tomu říká, protože si to můžete sami postavit. Luxusní bydliště pro ty nejzámožnější ve městě, jako jsem já, tohle patří nám. Myslím, že to vlastně poslední domeček, který budete mít, kolik chce, patr, můžete, to vlastně jediné místo, které můžete zcela upravovat, protože říkali, že v normální bytě nebudete moct upravovat ani stěny, ani nějak, prostě nic nebudete moct změnit, čistě jenom vymalovat nebo přesunout dveře možná. Ale jinak to je prostě napevno dané. A tohle je jediný byt, který budete moct celý prakticky srovnat se zemí a postavit si tam něco úplně svého. Bázen, takže všechno tam prakticky můžete mít. Dávám negativní hodnocení, abych vyrovnal nezdravé vibrace vypouštěné nepřiměřeně bohatými. Když jsem se poprvé přistěhovala do města, ztratila jsem se. Nakonec jsem se musela zeptat jednoho z obyvatel Torendyho věže, zda mám použít jeho toaletu. Bylo to hodně divné. Planeta medového popíku. To je vypadá pěkně. Ještě asi nějaký další karaoke bar nebo něco v tom smyslu. Moje oblíbené místo, kde mám pozorovat svrkot a být viděna. Tohle místo je fantastické. Výborné pití, výborný výběr hudby. Tohle je jedno z mých nejoblíbenějších míst. Bobrouka do rytmu. A elegantní 21. Zase mají tady se také prosklad na budově, co jsem si všimla. Tady bude hezký výhled, že tohle bylo i v upoutávce. Bude nějaký malinký byteček, hodně žije. Tu vidím, že jim praskají trubky, budou mít problémy s elektřinou, jinak bude tam cheat, který můžete spustit, že budete mít problémy najednou s tou vodou a s tou elektřinou, takže celkem zajímavé. Jako modní navrhářka vím, co letí elegantní, ulice to splně vynikající místo pro bydlení v mozeské čtvrtí, velice šik. Elegantní ulice se přibližuje mým nákladným očekávání, ale když jste tak bohatí jako já, je to jen obyčejný průměr. Má celkem dobré hodnocení.
Je tam nic takhle o tom napsané. Já si myslím, že ta lababka je hodně dobrá, aby si člověk udělal takový ten přehled, který byt by asi tak si chtěl vybrat. Aby potom, jak zapnete hru, abyste nemuseli furt přeskakat z bytu do bytu, ale takhle si to prohlídnete a řeknete si, jo, ten byt se mi líbí, ten chci. Takže centrum. Zde jsem tři byty, škoda, škoda, nebeské cvičení, takže tady budeme mít posilku nějakou. Centrum, ano, že vždycky bude mít pět hvězdiček. Zase prosklená budova nějaká, vypadá to, že je to na vršku něčeho. Tam krásný výhled. Nikde jinde ve městě se tak dobře nenapumpujete, nikde jinde tady alespoň ne, od té doby, co vyhořela posilovna připraven, jeď. Mají na střeše basketbalové hřiště, už jen proto je stojí za to navštívit. Takže veřejné náměstí v centru, tři hvězdičky. To asi místo, kde budete moct dělat ty protesty. Celkem zajímavé, to se mi líbí. Přitom tady byla nová kariéra politika, takže doufám, že se zase budeme nějaké ty odvětví, že třeba politik nebo nějaký protestant třeba, to by bylo super. Hluk ještě více hluku a hluční lidé, co dělají hluk hrůza. Tady kdybych říkala já. Klubovna pozorovatelů hvězd. To vypadá dobře. Bazén, všechno. Vodárna. Bublinkárna. Nějaký romantičion, takže jedna takové ty party, čtyři hvězdičky. Pane bože, v klubovně mají absolutně boží pití, ale pozor, taky mají ceny s velkoměstskou přirážkou, tak to vždycky v centru. Klubovna pozorovatelů hvězd je pro mě a moji partu trochu moc nobl, nelíbí. Landgrábovy apartmány. Čtyři hvězdičky. Nějak mi přijde, že asi v tom modním centru jsou nejlepší byty. Lepší než v tom, jakby, nebo v té modní čtvrti jsou lepší byty než v centru. Takže, obyvák, tady nějaká ta pracovnička zase si dobře vidím. Obří koupelna, ty je fakt velká, kuchyň, velká ložnice, nebo ne, to je ještě šatník. A dole, aha, tak bude zase dvoupatrový byt. Jo, tady bude ta kuchyň, jsem špatně viděla, zase nevšimla těch schodů. Tak, to je taky prosklený barák, ty jo. Jako mě se lidi prosklené věci, mě udivuje, že udělali všechno prosklené. To je zase baba, která do všeho rype moderní, elegantní a rafinované, dokonalý domov pro někoho, kdo se chce povzet nad nekulturní davy. A že prakticky pro ní. Pane bože, to by bylo totálně sen zabydlet tady jednoho dne, zapamatujte si ho. Pamatujte si to. Tohle je vlastně asi ta holka, která byla i v té upoutávce, která tam byla ta kritička umění. To bych si určitě taky chtěla zkusit, že se mi to líbilo. Myslím, že ona tam byla, jak postupovala, jak byl těch nejškradějších bytů, potom po ty nejnovější. A Altovy byty. Taky čtyři hvězdičky. Výhled krásný. Tyjo, to je obrovský byt. Obrovský. Jedna ložnice, druhá ložnice, koupelna. Obývák. To je něco světlené kolem toho asi, nebo to je jenom bílá ta. Tady je kuchyň, další, tady je jídelna, další ložnice. Až to nevidím na tohle, protože tady mají nějaké ty společenské místnosti. Bobo tady nebydlel, ale Bobo navštívil zdejší tyhle ty podívky po ty se s vozíkem s jídlem. Bobo doporučuje. Páni, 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 já chci tady bydlet taky. Pane Bože, musím se pro ně snažit, ať se sem dostat, bude to chtít fakt hodně práce. Takže věžové byty a ty mají teda pět hvězdiček, takže to budou nějaké topky. Jestli bude více patrově bytu, tak vypadá. No, řekla bych, že je to vyřivka, ale vana na balkoně. Co tam zajímavé. Bazén tam mají. A tohle je zase více patrový domek, a to tady vlastně ukazujeme asi to základní patro. Tady přijdete výtahem, takže se k nám jen tak nikdo nedostane. Bylo se tady jedna báseň, ta jsem o to, žádní sousedí ve stejném patře, ten bazén. Líbilo se mi tady, ale na můj rozpočet to bylo trochu drahé. Raději jsem se přestěhoval do levnější, ale pokud na to máte, to je pravda, a zase vozíky s jídlem. Tak, už nám teda chybí jenom tady tahle část, vnější prostor. A to je ten prostor na ty svatby. Asi nemůžete, já nevím, chodit běhat, takové ty blbůstky. Pane bože, labutě, vyzeři jsou labutě.
To je tak senzační, taková romantika. Moc se mi líbí ta atmosféra starosvětské pivnice. Měl bych sem zajít s přáteli. To by bylo asi tak, jak by všechno k té mapce. Už se upřímně strašně těším, jak to ve čtvrtek vyjde. Jedu si pro zasazení do GRCčka, bych to měla hned ten den, protože chci mít krabicovku, abych si mohla vystavit. A bude pro mě už celkem tak dost obtížné čekat do té třetiny, do které jsem tam psala, že bych chtěla být na tom Twitchi a udělat takové toho živé představení toho, takže doufám, že se přijdete podívat, že vás to bude nějak zajímat. Pokud vám nějak čas nevyhovoval, tak klidně řekněte, můžeme to trošku posunout, ale upřímně nevím, jestli dokážu tak dlouho vydržet bez toho, než bych si to zahrála. Takže fakt se těším, jinak omlouvám se, že v poslední době nějak moc nestíhám dělat speedroy nebo nějaké ty videa. Teďka mám pár olejomaleb teda rozdělaných a chtěla bych ano a s Elzou nakreslit, už mám nějaký ten náčrtek, takže ten si myslím, že tenhle víkend byste potom mohli vidět na Facebooku, takže určitě čekujte. Tak jo, doufám, že se vám video aspoň trošku líbilo, doufám, že vám to aspoň trošku dalo z toho pohledu na ten The Sims a doufám, že si ho užijete, tak se ho koupíte stejně jako já. Ahoj!